Dobrý, pojďte. No. Taký černý on. Jsem tady blbě. Rádi bych si nechtěl být. Volám oheň. Si ho z kamera děl zapalte oheň. Staníku, vzpomínáme. Děkuju vám. Můžete sedět. Já vás všichni vítám na našem ohni. My si dnes připomínáme 65 let, od té doby, co jsme založili tuto osadu. Tehdy se ta osada jmenovala tak. Jinak, ale to mám zeptit, protože jste ďábli. Takže já bych vám všem moc rád poděkoval, kamarádům z ČTU, vlastně Jesenické, kteří nám tady poskytli to krásné prostředí, vytvořili nám v podstatě ideální podmínky pro tady ten ohýn, kde jste mohli udělat. Děkuju kamarádům, kteří nám malovali placky, že je nepřítomný Čombe i Ferry, který tady je přítomen, tak je, tak děkuju za ty nádherné placky od nás. Děkuju všem svým ostatníkům, kteří tady udělali spoustu práce a bez nich to samozřejmě taky neudělali. A vám především všem děkuju, že přijeli, tady jste přijeli opravdu z celé republiky. To je bez přehánění, je to pravda. Takže vám všem moc děkuju. Do
dokonce i z Kanady tady máme, ano. To je Čecho-Kanaděk, který už si nevěří a nežije, ale samozřejmě je z Kanady, to je pravda. Takže si vám děkuji, že jste přijeli a já věřím, že tady dneska jsme prožili pěkný večer. Jsme chtěli prožit svůj ten krásný večer, to tady byl včera na něm, tak děkuji, že jste byl tak moc pěkný ten večer, na to budeme rádi vzpomínat. Dneska ten večer byl asi tak, že teda se rozhodla, že bude mít ten večer takový ten tradiční průběh, budou tady dneska soutěže. Víte, ono to na těch soutěžích bývá tak, já soutěží takto vyšetluji, protože samo se že já bych zase ty platky dávají těm, co jsou nejvící kamarádi, takže dneska to tak nebude. Ty platky samozřejmě první, druhý, třetí místa budou, ale ty ostatní jsou...